Dobrý podvečer, vážené dámy, vážení pánové, drazí kolegové z farmářské školy. Já jsem velmi potěšen, že se organizátoři dnešního sympozia rozhodli vtěsnat do programu i téma agroekologie. A na úvod musím dodat nebo říct, že agroekologie skutečně není konkurenční pojem nebo není to konkurenční směr ekologickému zemědělství, biodynamickému zemědělství, je to zastřešující rámec. Tak prosím, berte to v tomto kontextu, že nejedná se o nový směr, který by měl nahradit ekologické zemědělství. Ani náhodou. Já předpokládám, že se v našem publiku, v tomto našem společenství, a musím říct, že to je ohromný teda nezvyk vidět živé tváře. Ne, to je moje první zkušenost po roce kontaktu s živým obecenstvem a s živými lidmi, tak jsem moc rád, že k tomu dochází. Předpokládám, že mezi vámi nejsou pouze odborníci, zemědělci a lidé z akademické sféry, ale i ti takzvaní běžní spotřebitelé, jejichž hlas je neméně důležitý. A tak já jsem si dovolil v první části mé prezentace udělat, řekněme, takový úvod do problematiky potravinových systémů a čemu vlastně čelíme. Už to naznačil můj předřečník Jiří Urbán, který mluvil o řadě těch výzev. Já se pokusím doplnit a trošku zarámovat. Tak ta základní premisa, na které potom budu stavět i to téma agroekologie, je taková, že světová společnost stojí na křižovatce. Existuje nesčetné množství environmentálních, politických, sociálních, kulturních a ekonomických výzev a problémů. A když se zaměříme jenom na zemědělství a potravinové systémy, jako dvě z těch klíčových oblastí, které vyžadují naši zvýšenou pozornost, tak lze konstatovat, že žijeme věku potravinových válek nebo potravinových bojů, charakterizovaných soupeřícími paradigmaty. Jenom abychom si na začátek trošku zamotali hlavu, to je pokus o vizualizaci globálního potravinového systému. Jak vidíte, je to systém plný nesmírně komplikovaných, komplexních, ekonomických, společenských vztahů a rozklíčovat je, zorientovat se v tom systému, zvlášť pro nás, nepoučené spotřebitele, tak může být nesmírně složité, velmi komplikované. Nicméně existují nějaké nástroje, jak tomu čelit. Jaká jsou ty bitevní pole dnešních potravinových válek? O co se vede spor, o co se vede bitva? Je to v první řadě strava, zdraví a prevence nemocí. Je to environmentální krize, je to téma získávání konzumentů nebo spotřebitelů. Vede se bitva o to, kdo bude kontrolovat potravinově výrobně distribuční řetězec, celý ten potravinový systém. Vede se bitva o to, a to doslovně v mnoha částech tohoto světa, vede se bitva o to, jakou podobu bude mít potravinový systém a samozřejmě, jaké vize a ideologie se budou promítat. Já jsem si dovolil převzít koncept potravinových nebo soupeřících paradigmat potravinových systémů, koncept, který vyvinul profesor Tim Lang, zakladatel Centra pro potravinovou politiku londýnskou, který definuje tři hlavní paradigmata dnešní doby, která spolu soupeří, která se vzájemně různě prolínají, ale zároveň spolu soupeří. To první je produkcionistické paradigma, biotechnologické paradigma a ekologické paradigma. Když se podíváme blíž na ty jednotlivá paradigmata a jejich charakteristiky, tak to produkcionistické může být definováno tím, že nebo charakter produkcionistického paradigmatu je v industrializaci výroby a zpracování potravin, takzvané ultra zpracované potraviny, revoluce v chemickém průmyslu, zejména po druhé světové válce, stejně tak revoluce v transportaci přes celý svět, což umožňují levné pohonné hmoty a celá infrastruktura, která byla k tomuto účelu vytvořena. Samozřejmě existuje závislost na zvyšování výnosu.
Okamžité zisky jsou dosahovány skrze intenzifikaci produkci a nemluví se o potravinových trzích nebo komunitních trzích, farmářských trzích, mluví se o komoditních trzích. Produkcionistické paradigma, nebo ti, kteří se na něm podílejí, tak vytvářejí komodity obchodovatelné, ceny jsou určovány na burzách a ztrácí se, nebo systém je zcela pokřiven, kdo určuje ceny potravin a které potraviny se dostanou k nám, ke spotřebitelům. Jiří Urban už zmiňoval ohromné externí vstupy, na kterých je závislé toto produkcionistické paradigma, které dochází. Fosilní paliva, ze kterých získáváme kromě teda pohonných hmot také anorganickou chemii, pesticidy. To všechno se zdražuje, to všechno, kromě toho, že to ničí naší půdu, tak to bude neekonomické z dlouhodobého hlediska a my i vlastně produkcionistické paradigma eroduje už minimálně od 90. let, od velkých liberalizací tržních. Jenom pro představu, jak může vypadat takový výsledek produkcionistického paradigmatu, který jsme v České republice můžeme dosledovat od nějakých 50. 60. let, kdy paralelně, nutno podotknout, nejedná se o unikum komunistického režimu, produkcionistické paradigma šlo zároveň na západě i na východě a intenzifikace výroby, zvyšování výnosů, to jsou všechno mantry, které fungovaly jak pod, řekněme, kapitalistickým nebo liberálním diskurzem, tak pod tím komunistickým. Toto je ukázka větrné eroze z jižní Moravy. My jsme měli příležitost v rámci farmářské školy teď v sobotu se podívat na úplně opačný systém, který vlastně se pokouší maximálně zamezit tomuto devastování krajiny v VH Agroton Velké Hostirátky, jedna z nejambicioznějších farem v Čechách, která se snaží, kde to mohlo vypadat velmi podobně ještě před třeba 15-20 lety. Dnes je situace úplně odlišná. Příklad vodní eroze. Vodní a větrnou erozí dohromady je postiženo zhruba 70% plochy zemědělské půdy. Je to ohromné číslo. Předpokládá se, že do roku 2030 se toto číslo zdvojnásobí. Jinými slovy, nebude na čem pěstovat, pokud velmi rychle nezměníme způsob, jak zacházíme s půdou. Jsem si jistý, že řadu z vás zajímá i kontext emisní nebo klimatický. Tady nalevo vidíte českou realitu. Těch 6% jsou emise pocházející ze zemědělství, 7% emise pocházející ze zemědělství. Tady napravo vidíte globální kontext ze zprávy IPCC. To emise ze zemědělství a změny ve využívání půdy, což se týká především Jižní Ameriky a odlesňování, tak se je to 24% emisního podílu. A můj oblíbený graf, který vlastně krásně ilustruje, jak spolu souvisí biodiverzita, kapitál a politika. Česká republika je poměrně, ještě za Československa, poměrně unikátní v délce mapování početnosti ptactva. Ten výzkum začínal v roce 82 a tady vidíte vlastně vývojovou křivku početnosti. Týká se to teda primárně ptáků vázaných na zemědělskou krajinu, nutno dodat. Tady vidíte jeden první zlom, velký, 86. A kdy ta početnost šla nahoru, až se zastavila tady kolem 94. roku, přesně v době, kdy se vracely majetky, docházelo k nějaké deziluzi, úřady zemědělců odcházely z podniků, krachovaly JZD a
řada, nebo velká plocha byla v podstatě neobsazena, což je ideální stav pro život. Velmi významná událost je, vidíme tady, kolem roku 2004 jsme vstoupili do Evropské unie. Co se stalo? Součástí Evropské unie jsme se také stali vlastně pobírateli dotací v rámci společné zemědělské politiky, kde v době, kdy společná zemědělská politika vznikla na začátku 60. let jako, řekněme, impuls, nebo pokus o impuls vrátit život do zemědělství po druhé světové válce, tak v té době, v 60. letech, šla celá polovina evropského rozpočtu na zemědělství a potraviny. Postupně se to číslo zmenšovalo, dnes je to kolem čtvrtiny. V tuto chvíli, v dnešních dnech, nebo poslední rok, včetně dnešních dní, se vyjednává o podobě společné zemědělské politiky na dalších 7 let a i vy máte pořád ještě možnost ovlivnit to, jakou podobu bude mít zemědělství v České republice, co budou ty kritéria, které budeme muset naplňovat. Tak, ještě jeden můj oblíbený jenom k biodiverzitě a vůbec diverzitě toho, co jíme, co jsme schopni vůbec pořídit v obchodech nebo na trzích nebo od našich zemědělců. Tady jenom malá ilustrace toho, jak se za posledních 80 let snížila diverzita pěstované zeleniny. Tak, tím se dostávám k biotechnologickému paradigmatu, které může být charakterizováno tím, že je kapitálově intenzivní, produkuje také komodity. Důležitý je laboratorní zázemí a průmyslová aplikace biotechnologií v zemědělství. A samozřejmě ruku v ruce s vývojem jde i odbyt. To znamená, že i když je biotechnologická věda často prezentována jako neutrální ve smyslu dopadů na životní prostředí, na naše zdraví, tak je ušita na míru průmyslovému komplexu, průmyslovému výzkumu, výroby a zpracování a potom zpětně se řeší negativa v podobě nemocí a léčby. Myslím si, že důležité je také zmínit tu retoriku svobodného výběru potravin. Retoriku toho, že my jako spotřebitelé jsme neustále svobodní, rozhodnou se pro jakýkoliv produkt chceme, pro jakoukoliv potravinu, nicméně zároveň existuje vytváření personalizovaného obsahu k zacílení na konzumenty. To znamená, že my jsme pod neustálým tlakem na veřejném prostoru, v obchodě, v tom, co si vybereme. A naše vůle v tomhle tom není úplně svobodná, protože potravinové řetězce kontrolují nebo jsou odbytovým místem pro zhruba 85% naší populace. Takže když se podíváme na ty mocenské struktury, tak je jednoznačné, že je tady skupina aktérů, kteří ovlivňují to, jak se stravujeme, kdy se stravujeme. Tak a tím se dostávám k tomu poslednímu paradigmatu ekologickému, které v jehož centru je veřejné zdraví a zájem o veřejné zdraví. Jinými slovy řečeno, celý potravinový systém v ekologickém paradigmatu je postaven kolem veřejného zdraví. A to samozřejmě sebou nese diverzitu stravy, odolnost ekosystému, bez kterých nemůžeme dosáhnout ani diverzity nebo biodiverzity. A důležité je zmínit interdisciplinaritu a systémový přístup k integraci ekologických a sociálních aspektů. O tom Jiří také mluvil. To také považuji za jednu z hlavních výzev
pro zemědělství 21. století integrovat sociální aspekty do potravinových systémů a potravinové politiky. Tak, a tím se, omlouvám se za ten vyčerpávající úvod, myslím si, že byl důležitý pro to, abychom byl to takový odrazový můstek kontextuální pro agroekologii. Co je to tedy agroekologie? Já jsem mimochodem přemýšlel, jestli jsem v České republice někdy zažil veřejnou přednášku na téma agroekologie. Přiznám se, že nikoliv. Pro mě je to premiéra. A čerstvě jsem se stal členem organizace Agroecology Europe, zastřešující organizace pro agroekologické platformy celé Evropy. Takže dnes tady stojím i jako čerstvý člen této organizace. Tak jedna z těch základních definic, co je to agroekologie, je to aplikace ekologických konceptů a principů k designu a správě nebo údržbě udržitelných agroekosystémů. Jiná definice říká, že koncept agroekologie se vyvinul jako vědecká disciplína, soubor praktik a sociálních hnutí. Takže jsou to tři aspekty. V rámci vědy zkoumá, jak různé složky agroekosystému interagují, jako soubor praktik hledá udržitelné zemědělské systémy, které stabilizují výnosy, a jako hnutí usiluje o potravinovou suverenitu a nové multifunkční role v zemědělství. K potravinové suverenitě jsem si jistý, že řada z vás již s tímto pojmem setkala. Jedná se o koncept, se kterým přišlo globální hnutí Lavia Campesina, čítající před 200 milionů členů po celém světě. A koncept potravinové suverenity mluví o tom, že my jako spotřebitelé bychom máme právo utvářet vlastní potravinové systémy. To znamená, my jsme spoluaktéři, měli bychom se stávat spoluaktéry potravinového systému. Tohle s dovolením přeskočím, abychom se nezdržovali. A další definice, tady vidíte, že tato definice je od FAO, Food and Agriculture Organization, organizace pro zemědělství a výživu v rámci OSN, která agroekologii rozpoznala, a teď jsem vlastně velmi zvědav potom na diskuzi s Jiřím o tom, že vnímám, že tady existují dvě paralelní snahy, jedna ze strany Evropské komise, která prosazuje ekologické zemědělství explicitně i diskurzivně, a organizace jako FAO tak primárně prosazují agroekologii jako ten zastřešující pojem pro šetrné, udržitelné hospodaření nebo typ zemědělství. Tak FAO v jedné ze svých definic říká, že agroekologické přístupy se zaměřují na transformaci potravinových a zemědělských systémů, přinášejí řešení hlavních příčin problémů a poskytují celostní a dlouhodobé řešení. Už jsem to říkal před chvilkou. Tři základní aspekty agroekologie jsou, že je to vědecká disciplína, zahrnující holistické studium agroekosystému, zahrnující prvky životního prostředí a lidí. Za druhé je to soubor zásad a postupů pro zvýšení odolnosti ekologické, socioekonomické a kulturní udržitelnosti zemědělských systémů. A je to hnutí, které hledá nový způsob uvažování o zemědělství a jeho vztahu se společností. Vy poučenější z vás v tom jistě vidíte paralelu i s ekologickým zemědělstvím. Velmi se to koncept agroekologie se velmi intenzivně prolíná s ekologickým zemědělstvím, s biodynamickým zemědělstvím. Dovolím si tvrdit, že je tam určitá, za mě velmi důležitá nadstavba. Tady vidíte jenom ve stručnosti vlastně vývoj všech těch tří aspektů, o kterých jsem teď mluvil. Nahoře vidíte vlastně, že téma agroekologie se rozvíjí již od 20. let 20. století, takže plus minus paralelně s Rudolfem Steinerem a s dalšími zakladateli ekologického zemědělství nebo potažmo biodynamiky, zejména teda v zemích globálního jihu, konkrétně v Latinské Americe, kde
byly to zejména agronomové z Mexika a několika dalších jihoamerických států, kteří se vlastně pokoušeli do agronomické praxe integrovat ekologické aspekty nebo politiku ekologie. A od, řekněme, 70. 80. let, to byla doba vlastně, kdy se výzkum přetavil v nějaký soubor praktik, které byly doporučovány, a ty praktiky, nutno podotknout, jsou vytvářeny na podkladu znalostí původních obyvatel, jsou vytvářeny na podkladě sdílení zkušeností vědomostí. Existuje termín campesino a campesino, farmář farmáři, kdy dochází ke sdílení zkušeností. A agroekologie jako hnutí tady dole se rozvíjí od 80. let, to je doba velkých světových, v podstatě počátky globalizace, liberalizace obchodu. Světová obchodní organizace nastavuje nové liberální podmínky, které ale mají dopad právě na země globálního jihu. Z té doby taky známe řadu hladomorů a podobně, ne z toho důvodu, že by nebyl dostatek potravin. A pokračuje až dodnes. Podobně jako má ekologické zemědělství svůj vlajkovou výzkumnou loď Feeble ve Švýcarsku, tak agroekologie má svoji vlajkovou výzkumnou organizaci Latinskoamerický institut of agroekologie. A za mě jedna z nejdůležitějších událostí v historii agroekologie bylo setkání v Mali v roce 2015, kdy organizace a rolníci ze zemí globálního jihu, ze zemí globálního severu společně naformulovali deklaraci a pokusili se zpřesnit pojem agroekologie a dát mu obsah primárně hodnotový. Ty společné pilíře, já je nebudu projíždět všechny, vyberu z nich pár, ten dokument je volně k dispozici, myslím si, že i Asociace místních potravinových iniciativ ho má na svých stránkách. Jeden z těch principů, který byl definován na této konferenci nebo na tomto setkání, je, že agroekologické produkční postupy se zakládají na takových ekologických principech, jako je vkládání života do půdy, recyklace živin, hospodaření s biodiverzitou a úspory energie na všech úrovních. Agroekologie nepoužívá toxické látky určené pro zemědělství, umělé hormony, GMO nebo jiné moderní technologie. Kolektivní práva a přístup ke sdíleným veřejným statkům jsou zásadním pilířem agroekologie. Sdílíme přístup k územím, která jsou domovem pro mnohé rozdílné skupiny lidí, a máme sofistikované zvyklostní systémy, které regulují přístup k těmto statkům, zabraňují konfliktům a které chceme zachovat a posilovat. Rozmanité znalosti a zkušenosti našich národů jsou pro agroekologii nepostradatelné. O tom už jsem mluvil. Tříbí se znalosti a poznatky prostřednictvím vzájemného dialogu. Rodiny, komunity, družstva, organizace a hnutí jsou živnou a úrovnou půdou pro rozvoj agroekologie. Důležitý aspekt sebeorganizace, který, jak uvidíme později, je společný i pro evropské hnutí agroekologie. Autonomie agroekologie vylučuje kontrolu ze strany globálních trhů a posiluje komunitní samosprávu. Agroekologie je politická a vyžaduje od nás, abychom zpochybnili a přeměnili mocenské struktury v naší společnosti. To znamená kontrolu nad osivem, biologickou rozmanitostí, půdou a územím, vodami, znalostmi, kulturou a společně sdílenými statky. Ty musíme vložit do rukou lidí, kteří živí svět. Velmi důležitý aspekt, často zmiňovaný, je, chceme-li dosáhnout pokroku,
je nezbytné ženy a jejich znalosti, hodnoty a vize vedení. Migrace a globalizace znamená, že ženám přibývá práce, ale mají stále daleko omezenější přístup ke zdrojům než muži. Příliš často není jich práce ani uznávána, ani ceněna. Aby mohla agroekologie rozvinout svůj celý potenciál, musí být dosaženo rovnoprávného rozdělení moci, úkolů, rozhodovacích procesů a odměňování. A to samozřejmě nejsou deklarace, které se týkají jenom globálního jihu. Mladí lidé společně se ženami představují jeden ze dvou hlavních sociálních pilířů rozvoje agroekologie. Když se podíváme na ten evropský kontext, tady jsem si dovolil od kolegyně převzít data z projektu UNISECO, také velmi zajímavý. Co je zajímavé, je, že se vlastně v některých státech vlastně koncept ekologického zemědělství a agroekologie doplňuje. Je to případ třeba Rakouska, kde pokud jde o ty produkční postupy, nebo agrární postupy, nebo metody práce, tak jsou vlastně absolutně souladu agroekologie a ekologické zemědělství. V čem dochází k určitému posunu je, že se tvoří poměrně silné hnutí agroekologické, konkrétně v Rakousku, které v podstatě se stává určitou, jak to říct, politickou mocí, která má ambici stát, nechci říct v čele, ale chce se zapojit do proměny nebo ekologizace rakouské krajiny. S tím sociálním rozměrem. Další zajímavá zpráva, už teda starší z roku 2006, je, že agroekologie získala oficiálně, nebo byla oficiálně integrovaná do francouzské vládní strategie zemědělské a agroekologie ve Francii dnes plně uznána jako autonomní směr, který je samozřejmě doplňován ekologickým zemědělstvím, protože, a to je ten hlavní rozdíl, agroekologie nemá certifikaci, na rozdíl od ekologického zemědělství, potažmo biodynamického, což je výhoda i nevýhoda zároveň. Výhoda je to v tom, že do agroekologie nebo k agroekologickým principům a hnutí přicházejí zejména lidé, kteří jsou hospodaří na malé výměře, jsou propojeni s komunitami a nevyplatí se jim, ať už z časových nebo finančních důvodů, věnovat se administrativě, která je spojená s certifikací v ekologickém zemědělství. Jsem velmi zvědav, jestli k nějakému typu certifikace dojde. Doufám, že nikoliv, protože agroekologie nebo ten hlavní benefit, který vnímám v kontextu agroekologie, je ten, že dokáže velmi holisticky reagovat na daný kontext. Není to princip, který by se dal uplatnit, který by se dal převzít a uplatnit někde jinde se vším všudy. Každá země, každé místo má svůj vlastní kontext společenský nebo sociální, environmentální, a na který může agroekologie navazovat. A tady za mě já jsem vybral tři takové nejdůležitější dokumenty, hodnotově koncepční, na kterých je vidět, že agroekologie rezonuje opravdu napříč s všemi sférami. Tady ten úplně nalevo, a People's Food Policy, je, řekl bych, jeden z mála pokusů, jak vytvořit potravinovou politiku od zdola. Jak spotřebitelé společně se zemědělci, a týká se to teda Velké Británie, kde organizace Land Workers Alliance strávila několik let tím, že vytvářela spotřebitelské spolky a
angažovala diskuzi nebo rozvířela diskuzi právě o tom, jakou podobu potravinového systému chtějí ve Velké Británii mít. Vznikl z toho tento velmi obsáhlý dokument, který slouží jako podklad pro jednání s britskou vládou, s britským ministerstvem zemědělství, potažmo DEFRA. A tady ten prostřední, ten Elements of Agroecology je oficiální dokument FAO, Organizace pro výživu a zemědělství OSN, která vlastně rozpoznala a předchozí prezident FAO prohlásil, že agroekologie by se do budoucna měla stát hlavním způsobem hospodaření na planetě Zemi. Je to hodně svérázné prohlášení, nicméně myslím si, že jedním z hlavních důvodů, proč něco takového lze prohlásit, je, že, a to si myslím osobně také, že agroekologie v tuto chvíli nejpoužívanější pojem nebo nejpoužívanější koncept i metoda hospodaření na světě, a která zasahuje primárně teda globální jih. A tady napravo poslední dokument z dílny IPES Food, koalice asi 60 různých organizací, která také vytvořila vlastní dokument na společnou potravinovou politiku pro Evropskou unii. Tento dokument také slouží jako podklad pro jednání o nové společné zemědělské politice. A agroekologie je tam stěžejní pojem nebo stěžejní metoda, která je propagována. Když jsme tam četli, že agroekologie je politická, stejně jako drobní rolníci a spotřebitelé, kteří jsou, teda zejména rolníci, kteří jsou vyháněni z půdy v rámci landgrabingu v zemí globálního jihu, i v Evropě dochází k landgrabingu, a když ne nutně k landgrabingu, tak určitě k tomu, že mladí nemají půdu, veřejné statky jsou privatizovány a jedna z těch metod je samozřejmě kromě lobbingu a integrace principu agroekologie primárně na té sociální úrovni, protože ta agro, řekněme, metodologická je de facto vyřešena. Většina agroekologických zemědělců, kteří se tak označují, používají ekologické metody, často jsou certifikováni v EZ-ku. Nicméně ten hlavní důraz je kladen na ten sociální aspekt nebo ten sociální přesah. A dovolím si skončit moji prezentaci záběrem z farmy Vojty a Zuzky Králíčkových, kteří nevím, jestli jsou dnes s námi, asi ne, zemědělci, kteří z Nového Bydžova, kteří dodávají potraviny do komunity, kterou koordinuju, komunitu podporované zemědělství. A to je také důvod, proč se věnuje agroekologii jakožto nějakému nadstavovému konceptu, protože sám zažívám, co to znamená propojit se se zemědělcem, co znamená mít v uvozovkách intimnější vztah s tím, kdo vás živí, a že sdílíte rizika výnosů, sdílíte radosti z toho, když se něco povede, a propojujete se i na nějaké dobrovolné bázi s půdou a zejména s životní realitou zemědělců, která je nám neznámá. Nemáme metody na to, jak se dozvědět o tom, co jsou radosti a strasti našich zemědělců, kteří, jak správně říkal Jiří Urban, prostě vymírají, a mladí existují různé zábrany pro to, že mladí nevstupují do zemědělství, ale jenom osobně se nedomnívám, že se dá používat ta mantra toho, že mladí nechtějí pracovat v zemědělství. Osobně si myslím, že tomu tak je, ale existují zásadní bariéry, jako je přístup k půdě, jako je vzdělání.
Bohužel naše univerzity sice produkují řadu absolventů, ale kolik z nich jde skutečně do zemědělství. A proto mám ohromnou radost, že i projekt jako farmářská škola přináší nový vítr do plachet a ukazuje v podstatě, já to vnímám jako počátek systémové změny. Potřebujeme nějaké příklady deviace nebo příklady dobré praxe v tom, aby se daly potom i systémově uchopit. Tak já tady s dovolením skončím. Doufám, že proběhne nějaká diskuze a moc vám děkuju za pozornost. Jsem moc rád, že jsem se tu mohl objevit a vidět vás. Děkuju.